A zase ta Praha a zase ty videoformáty. Tenhle kurz prostě miluju. Tentokrát jsem s radostí uvítala Marii Anu Holíkovou, fotografku z Třebíče, která absolvovala více než 2 hodiny cesty autem, aby vytunila své znalosti o natáčení videí a prezentaci na Instagramu. Žádné zdržovačky a Mary je vhozená rovnou do praxe. Jak je u mne zvykem, probíráme naprosto úplně všechno. První polovina workshopu je věnována technické stránce, ať už jde o vybavení, které je na natáčení třeba, tak po návody, co a jak používat, aby byly výstupy opravdu perfektní. Nastavíš ten setup, před to jde ten telefon a mluvíš, jo, ale zase to světlo se ti odráží z vrchu, dolů, dáš si to prostě za sebe, jo, a mluvíš. Napsat poznámky a jdeme na vymýšlení takového obsahu, aby byl pro Mary příjemný, realizovatelný a pro její biznis přínosný. Jako to by si musela nastavit sama, jak moc si ochotná si za sebe jak kdyby udělat srandu. Jako nevěříš si, přesvědčím tě o tom, ale když to bude jako nevěříš si, přesvědčím tě o tom, stav se na focení, tak je to zase něco jiného. Je to o tom, jak pracuješ s tím hlasem. Kromě Instagramu a Reels je část kurzu věnována i TikToku. To, abyste opravdu měli přehled o všem, včetně poznámek, co vše si máte u videa hlídat. Ale než dáš ven video, tak se dívej, jestli opravdu odpovídá zvuk tomu, jak otvíráš pusu. Něco takového. Ani tentokrát jsme nezapomněli na tvorbu vlastních gifů, což je jedna z mega zábavných částí kurzu. No a vytvořené umění jsme rovnou aplikovali do praxe. Mary byla prostě skvělá. Předání certifikátu jako třešnička na dortu a závěrečné selfie prostě nesmí chybět. Ještě jednou děkuji a já doufám, že nám všem Mary svou tvorbou vytře zrak a zanedlouho její videa zaplaví celý Instagram. Protože potom můžeme natáčet takové dobré video. Ježiši, tak to ne.